barak. Nepadre, za tebou. Barak, barak. Barak, ano. 3, 2, 1. Jo. O, tam jsou všetci, tam jsou všetci. Ne. Na tebou jsou. Všetci hore. Všetci jsou hore. Já vím, že jsou hore. Ok, ok, skočí dole. Hoho, rychle otáč se. Šup, šup. A ještě jeden, poslední. Poslední, nebo jo, ne, nevím.